Myslíš, že si tam hodím? Ne. Takže zdraví vás Vojtík, společně tady s mým společníkem Silver Monkey. Darek! A jdeme natáčet první let's play na hru Mafia, kterou všichni dobře jistě znáte. Ještě aby ne. Takže první mise, tam se bude mluvit, tak já vás nechám na to prohlídnout a už jsem potichu. Podívejte se na to. Chlápek. Říkal jsem ticho, říkal. Detektiv Norman. Můžu si přisednout. Ne. Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Cappuccino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám bez zvyku vysedávat s lidmi jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduji s lidmi jako vy, ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodný jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejich představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Pravý Díky. Mám prostě svůj osobní důvody, proč s tou organizací nechci mít společného. Není to ovšem jednoduchý, kvůli jen z toho biznesu. Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s půlkou včel, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive. Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádný ochránce Talián, co si podělal život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo, proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri. Salieri. To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na životí. Nejsem ale žádný Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéf, musím vědět všechno, co víš, a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za to roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. Takže teď jdeme na první misi, kde ze začátku bude také videjko, takže opět se podívejte, já vás nebudu rušit tady s Mankýmem. Musíš být u toho tak nalepenej. Ten mikrofon je už tak citlivý. No a dáme se tady do toho. Takže za chvíli se nám spustí mise a... Jde se na to. Původně jsem byl taxikář. I když to za moc nenesl a dělal jsem to od nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Ještě kraper vystoupil. Byla krize, ale ne každý si měl aspoň tak jako já. Já jsem se mnou líp. To už já už se tam počím, když on dělá tohle. K první všem to Salieriho jsem přešel jak slepej douzlím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, byla jsem už pošiště, jsem se jel tak poflakoval.
když najednou jsem uslyšel pekelnou. Dohaj, same! Já to koupil! Dohaj! Bylo jasný, že ti chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem měl do opačky, tak jsem se rozhodl, že budu lepší spolupracovat, než skončím s dírou. Dělejte! Honem! Tady chci jenom upozornit na jednu blbost. Všimněte si. Tady hnedka ze začátku. Teď pauzy ve středu. Jakmile to spustil, tak se všimně, tak to tam před. Co byli v patách, neměli základníků. Teď mě dobře poslou. Musíme se cáhnout za námi. Jestli to nedokáže, tak je s náma máme s tebou taky. Šlápni na to! No tak to Šlápni na to, pořád za náma! tak se nechtějí. Oh! Jeď. Už jedou. Já jedu taky, vole. Dám ti radu, jestli tě povede, jo? Jeď pořád. A tady je spoustu. Ne, sakra. Proč je to? Co to je za to? Vadí. A tady začnu skrojit tu benzínku, hlavně aby si nesejmul tu nádrž, jo? Vydrž, dobrý. Získal si chvíli čas. Tak jeď. No ty vole, tak když ten taxík je pomalej. Tak uvěř, že to tady vzadu. Co umí jezdit? To docela, že ještě nedařu, ale... Musí, protože jinak by to... Aha, já jsem právě jel nad nima. Skvěle! Máme z krku. Dobrá práce, kamaráde. Teď tě zastavím. Ta věc je skvělý hovoru. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Jako bych to nevěděl, když to hraju asi po pátý. Jako to dělal jsem už asi 5krát. Ne, že hraju po pátý. To by byla prdel v téhle rychlosti někoho srazit proti směru. Ty krávo. Tak by si to jenom znova, no. No, jenom znovu. Znáš mě s tím mým štěstí. Jak jsem se nacvičoval. A pěkně 3krát. Co 3krát? 4! Oho. Bůh ve hře. Ale jsi na to rád, ne? Brzdi! A zpátečku. A pak, že prej tady nejdou už dělat hodiny. A jo, to je pravda, to bylo jenom protočení. To byly půl hodiny. No, ve půl hodiny. Já se těším, až budou ty rychlejší auta, ne tyhle šumky. Šumky, krkoličky. A banány, co? Jupí! To je docela slušný, no. Minulý, když jsem to dojížděl, tak... Pozor! Jeď pořád. Abys to nakonec vyjel. Jedem, Jo, jo. prdí si přitom, vole. Je to tam. Schválně, jestli to trefím bez mapy. Proč by ne? Já jsem hovado. A kudy jedeš? Uvidíš. To přece nebudu celý takhle objíždět. No mohu si jet rovně. Tam to vede mezi barákama. Tak já to jezdím tady všude, no. To je jedno, já už jsem tady. Čau vole, já jsem taxikář, co seš ty? No tak jak teď vidíte, milí diváci, tak už se tady blížíme. Jo, kudy to jedu? Tamhle Salieriho bar, ale kudy to jedu? Logika. Tak jak vidíte, tak jsme právě dorazili k Salierimu baru a dorazili jsme na druhé straně, protože nechápu, co je to tam za hru, když se to takhle Jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sám zkušel. Dubbing video je něco jiného než samotná hra. To je pravda. Díky za pomoc. Měj se. Dubbing, nebo spíše video se z ní nedá.
To už umíš. Tak si dáme travičku zelenou. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje. Co čumí? Negr. Toho si dáme k snídani. Ty jsi šuraj, tyba. Co, koho mě? To doufám, že ne. Ale to tady. Co nese? Jsou to hodinky, plavno. Co to je? Vyžáhne Tom snad, nebo Kolta 1911. Co to je? Kde to drží? Nebo nevidím. Cože? No sakra, to bude Thompson. Jo, klíček. Držu pomoci. Rychle. Já to nestihnu. Sakra. A teď Magnum kukej hlavě. Sakra. Pan Salieri ti děkuje stejně tak jako já a Pauli. Ale já ne. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje Malou služby. kompenzaci, tak to je plný. Určitě díky. Já bych se tlemil, že tam byl směr. Pana Salieri pozdravuje. Pan Salieri ti teď vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv říct, protože pan Salieri nezapomíná a přátelé, který pomohli. Kdybys měl zájem, možná bychom pro tebe měli práci. Zaslušný peníze. Jenom kvůli tomu, Takový že je hlavně dobře. jako ten vždycky. To není normální. Jasně, budu o tom přemýšlet. Protože jste se nemohl vystrat a stát tam. Ale asi budu se věc. Dát do Pikáru a... V pořádku, chápu. Nevše to projít hlavou. A je ti jasný, že všechno příhoda je mezi náma. Jo, je to mezi náma, ale tam to vykecává Chlapkovi v hospodě. Kde? No s kým ty mluvil? S tímhle. S tím detektivem. Je to Když takhle. jsem rozbil ty s prachama, hlavně mě momily. Bylo tam zatraceně nic. Já myslel, že jsem jich sám. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval ty nabídce. Nechtěl jsem se zaklít s nějakýma prázdnama, ať tak kolik chtějí. Lepší být chůry a živej než bohatý a mrtvý. Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno to nemohlo. Ale jak si říkala moje máma, cesty páně jsou nevyspytatelný. Já myslel, že jsou vyspytatelný, ale to je jedno. Jo, ještě jsem chtěl k tomuto videu něco doplnit. Budu vždy natáčet po 3 misích a budu se snažit každý den tam dát video. Budu se snažit tedy. Nevím, jestli mi to vyjde. Dobrý den, pojďte mě teď Takže teď bychom měli dělat druhou misi. Downtown je od nás nedaleko, takže to bude rychlé. Já si dávám mléko. Mléko, aby měl silný kost. Jenomže tohle mlíko je ti na hovno, protože je to volečený všema těma. Jinak je to mléko, kterým jsem dělal ten challenge. Který má samozřejmě taky na tomto kanále. Jo, jinak, jestli jste viděli, tak jsem si dal omezovač rychlosti. Je to takový ten 4úhelník vpravo, no, skoro ve prostřed, no, kosočtverec. Vidíte, teď ho tam problikávám. A když si chcete zahrát, tak bych vám, aby si to dal, protože tady jezdí policajti. Jak to překročíte rychlost, tak jdou po vás. Snažil jsem se jim po každý ujet. Stejně mě dohnali. Protože policajti mají akceleraci pokaždý vyšší, než ti nechápej logiku her. Chápu? Vidíš ty durba, vidíš to, jak si to auto dává? Tady odbočuješ už? Ano. Ano, tamhle ten kostel. Postelí. A dáme si ten si Starý fík. tam je. Málo jsem ho sejmul. Jaký starý. Jak? Pardát. Mi zdál, nebo tam stál mafián? Ne. Děkuji. Vypadni už. No a teď budu v tomto challenge tedy dělat poslední misi. Já ti dám challenge. Let's play. Já blbnu.
protože před chvíli jsme tady těm točili challenge a to byl blaj, že to měl. Wow! Nemocnice, aha. To by mi tam měli taky odvést takový ožral, jako seš ty. Jo, tě tam vyžral. Jo, já ti dám ožral, ale to je čistě ten hrát ty kolena, to není ožrala, že jo? Ne, to jsem měl sobě pár pivek. Jo, pár pivek. Ona se ti točila hlava, mám si se rozpal trošku, ale pár pivek. Jenom pár. Víte, on se to snaží zakecat. Že někdo nepochopil. Chápu to asi všichni. Jinak, teďko bych něco promluvil. Já teďko asi 2-3 týdny nebudu přidávat videa, jelikož nám tak trošku nejde internet. Jo, takže nebudu moc vydávat videa, jinak natáčet je natáčím pořád. Tento týden je ale bude natáčet taky, protože bude furt u nás, takže bude furt natáčet a přidávat na net, protože my máme net. Ano, takže budeme natáčet vlogy, challenge a tutoriály, pokud možno. A let's play si zapomněl taky říct. No tak let's play tady nemůžu hrát třeba z her, který hraju já, že jo? S Mafiem můžeš hrát z GTAček, můžeš hrát z Minecraftu. No, Minecraft ten zase konec. Nechci říkat, co? No, tak mi řekni. Jo, co natáčet? Jo, řekni mi, jak tady může natáčet světlo dvojky, když je nemáš. Tak si je předtím přes flašku. Ty mi zapneš počítač? Tak si ho přines. No, Balcer by mě sežral. Další, čeho natáčím? Jo, Eurotraku, který ty hnedle nerozjedeš, měl by si zasekaný. Jak s tím? Jak vlastně? A ještě, čeho natáčím to třetí? Jo, ze Street Legal Racing to by tady šlo natáčet, ale to taky nemáš. Ale internet mám, takže si to můžu stáhnout. No, To mám štěstí, že jsi přijel. Potřebovala bych hodně jsem ten ale divadlo. ale to bude příště. Už to bych si chtěl zahrát před Ne, a může a... pokud mi ji koupíš, Jo, to už je konec, ne? pravda. Takže, já se s vámi loučím a zase příště. Čau. Čau.